Zdravím všechny puberťáky, odběratele i náhodné kolem jdoucí. No, zase v lese, no. Jenom jsem si tak dopoledne zaskočil na 2 hodinky. Mám plný vozík, ale teďka cestou zpátky se tak dívám. Tady je přede mnou ta cesta, kde jsem se minule teda brodil tím blatem a chvíla má i tlačil a je to suchý normálně. To je pár dní, co přestalo pršet do prčic. To je katastrofa. Jako to je fakt. Teďka bych tady projel úplně normálně a pohodlně. To je v čudu, tak ale jo, aspoň vím, že stačí fakt pár dní počkat, protože tady to odtíká asi pěkně, no. No, horší tam dál v těch důlkách, ale to budu muset taky někdy zkusit. No, ale tady už je sucho. Já jsem teda volil dneska tady pospevněné. No, a je to taková drť, ale jako jo, jede to pod tím nádherně. Do kopečka, teďka z kopečka taky, no, to, trochu to skáče. Dřevo dneska nic moc, protože jsem týdít a nevzal jsem si mačetu ani sekeru. Jak jsem vyklízel minulý náklad, tak jsem to prostě vyskládal i s tím a nechal jsem to doma. Takže větve, větve, větve. Něco jsem odvětoval motorovku, ale to je takový lítí benzínu z okna, no. Když jsou to nějaký slabší větvička, je to potřeba jenom trochu omlátit, tak mávne člověk mačetou a má to, no, ale no a motorovka. Nová lišta. Jako, je to Oregon, ne originál samozřejmě, že jo? Ale jako, musím říct, že řeže úplně nádherně. Jako, kdybych tam měl novou od té hodu z Kvarny, tak to asi bude to samo, ale no, tu zrovna neměli mě, jenom tu Oregonku a co jsem slyšel, tak jsou dobrý, no. Co mě zaujalo, je, že tady je ten přední, ten průměr je tady mnohem větší. Nevím, co je lepší. Pokud s tím člověk nevyřezává nebo nedělá něco takového. Ale jako, já jsem spokojený, no, zase, no. Oprava, žádná prdel. Nakonec jsem to musel hodit do servisu, protože jsem nepřišel na to, jak se do prdele povoluje ta pokažená spojka. Ne, prostě tam to nebylo za co chytit. A když už jsem to chytil nakonec, samozřejmě tím francouzákem, který je naprosto geniální, tak jsem mě prostě povolil šroub na druhé straně na větřáku a to je zároveň i přerušovač, ale prostě jsou ty magnety a dělá vlastně to zapalování. Takže jako fakt jsem na to nepřišel, oni na to kluci asi měli v servise nějaký přípravek, takže ti to udělali, měl jsem v podstatě do druhého dňa opravený, kdybych nebydlel dál od toho servisu trochu, tak jsem si to možná mohl i večer vyzvednout. No. Takže pila jede, freska jede, no já taky pojedu. Dík, mějte se, budu rád za případný odběr a like. Asi jste si všimli, že tahle freska není tak úplně pubert. No, místo vlastní zahrádky jsem se vydal o minulý víkendu vypomoc tatovi na tu jeho. A tak jsem měl příležitost zase po nějakým čase zajezdit s tím jeho ďábelským strojem. Je to Mio, Jugoslávec, někdy z 90. Já nevím přesně, v jakém roku se to kupovalo. A má to teďka nějakou 6. koňku, původně tam byla 3. koňka Briggs & Stratton. A pár drobných dalších vylepšení, kromě té náhrady toho motoru. No, originální kola k tomu tata sice někde má, že tam byly, mám takový velký pocit, že tam byly čtverky a ty byly snad k sekačce. A s tím to jezdilo jak šnek, to se nedalo. Tak potom tam měl kola ze Škodovky a nakonec teďka jsou tam nějaký 19. Já nevím, drapák jak prase a teda záběr úplně šílený. No. Mně se úplně nedařilo, protože zaprvé tam je obráceně spojka. Nejenom to umístění, ale i funkce. A prostě jak je člověk zvyklý na to svoje, tak to prostě úplně nejde. A to samopřevodovka. Jako
pohodě, to ovládání tou pákou. Zase jsem zvyklý na to, že to mám Bohdana na řídítkách, takže prostě to není úplně ono. A navíc jsem prostě po tom rozjezdu omylem zařadil jedničku, protože já tady s tímhle jezdím většinou dvojku, ty rotavátory, protože přece jenom větší obrátky, pokud to není dělání nového záhonu, stravnatýho z louky nebo z něčeho takového, tak je lepší ta dvojka, protože to rychle štočí, líp to za, ne zabírá, zabírá to líp na jedničku, ale prostě ty větší obrátky jsou na to, myslím, lepší. No, takže jsem omylem hodil jedničku a s tou jedničkou jsem to taky celý odpracoval, no, takže to nejelo úplně optimálně. A nevím, asi jsem měl vlčí mlhu, tak jsem si to prostě neuvědomil. Nebo se mi to zdálo dostatečný, tak jsem to nějak neřešil. No, tak ale odpracovaný to má, no, záhony jsou nachystaný a tato se s tím nemusí dělat. Což bylo to hlavní. Ale já jsem si pak doma tak nějak vzpomněl a říkal jsem si, kurně, jestli to furt existuje, ta firma, která ona pravděpodobně existuje, ale jestli furt funguje. No a při pohledu na internet jsem zjistil zajímavou věc, že minimálně prodávají, protože pod značkou Mio na mě vypadla fréska, na kterou jsem zůstal zírat. A je to pubert. Prostě úplně stejný s tou nálepkou na té spojice. Jako docela dobrý šok. Jako, jo, já vím, existuje ještě Husqvarna, která vypadá úplně jak pubert, kromě té oranžové, klasické husqvarňácké a nějakých dalších detailů a teda ještě s tím rozdílem, že mám motor Subaru. Jo, ale jako jo, takový dobrý překvápko. Takže bych se zeptal, máte někdo Husqvarnu s motorem Subaru? Klidně pište do komentářů, já si to rád přečtu a rád si pokecám o tím, jak to jezdí, i když tam asi fakt jako rozdíly na fotkách aspoň vidět nejsou. Na originál, na živo jsem to jako ještě neviděl, takže tam z těch fotek se toho moc neposoudí, no, takže asi tak. Dokonce jsem teda zaznamenal, myslím, na husqvarňáckých stránkách nějakých dotaz, jestli na to pasuje náhradní díly, jestli na to pasuje aspoň nářadí, ale mám takový blbej pocit, že zůstal bez odpovědi. Takže jestli je to licenční výroba, nebo jestli to pubert dělá pro Husqvarnu, a nebo jak to vlastně je, to opravdu nevím. Jako, to je to takový zajímavý. No, no, v podstatě většina těch frézek jsou kopie, nebo kopie kopií něčeho. Jako, ať už je to Honda, nebo mají nějaký starší stroje. A to ani nemluvím o motorech, jo, prostě ty Brixen Stratny a tady tohle. Všechny možné kopie, ať už Hondy, nebo teďka ty Číňani nějací a takový už kolikrát i s elektrickým startérem a tak podobně. No. Já teď doufám, že se o víkendu dostanu na svou zahrádku, že to konečně připravím. Sice jsem se chystal do Zemědělského muzea Hoštice Hrotice a to se teprve uvidí a z toho by taky pak mohlo být nějaký video. Měli by tam i teďka o víkendu nějaký ukázky Orby a takový další věci, jako takže uvidím, jestli bude chuť v rodině tam zajet. Určitě bych rád natočil i o tam nějaký video a uvidím. No.